Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Car Collector a vítejte u pořadu Show and Tell, ve kterém si ukazujeme karty do nabídky nebo ze sbírek a já k tomu přidávám svůj komentář. Dneska to máme velkou nálož karet do naší nabídky a jsou to karty z přeprodeje. Je to vlastně výběr toho nejzajímavějšího, co jsme za posledních pár hodin přidali nebo v následujících hodinách přidáme. A všechny karty teda najdete v nabídce. SP Authentic už jsme přidávali, něco přidáme ještě vlastně a zároveň s tímto videem a něco pár hodin potom, většina by měla být samozřejmě v nabídce v momentě, kdy se budete na video dívat. Tak čím začneme? Včera jsme přidávali SP Authentic přes 400 karet, zase jsme doplnili a v tomto případě se jednalo hlavně o inzerty, parálky, ale také podpisy, tak se podíváme, máme tu dost feature watch, Thomas Bordeaux, celkem slušná feature watch, Jordan Spence, Mats Hogarth, určitě zajímavé jméno, a pak z těch lepších Ken Johnson, a asi nejcennější je Wyatt Johnston, kterého jsem se snažil chytit já, měl jsem dát ve dvou kisbejcích, bohužel se nepodařily skoro žádné karty, ale dostal se k nám aspoň takhle na přeprodej a ne jednou, ale hned dvakrát a na klasické Future Watch a potom i na Retro Future Watch do 699. Zdala se tady potom ještě Frederick Karsten, Zach Hayes na Retro Future Watch, Jordan Spence a nějaké další Future Watch, tam byly další podpisy, Oscar Steen, Sokolov, Kelfoot, to je 2021, tady Curated Signatures, Ryan Strom do 199, pěkná podpisovka, Elite Olvanen na Limited Autograph, Retro Autograph Josh Bailey a byl jeden i Future Watch Autopatch a to Dallas Frederick Karstram. Tak. Pak bychom měli přidat určitě Artifacts. Tady se podíváme, Spencer Knight tady bude několikrát, základní roky, jersey, horizontal jersey, clear cut rookies a pak jeho kolega, Sergej Bobrovský, purple patch 22 z 25, další purple patch, Philip Forsberg a nějaký Boston Swayman na clear cut rookie. Brad Marchand na Emerald Jersey patch do 25, ročník 1920. Další purple patch, tentokrát 2021 a to Tuukka Rask a je teda v super stavu na to, jak tato série na to trpěla. A ještě jeden 25-kový patch a to je Brad Burns. A to jsou Artifacts NHL Remnants 2023 ve variantě patch. Damn. Takže tyhle krasavice z Artifacts, pak spousta samozřejmě parálek. My přidáme i nějaké karty, vlastně naše, co jsme měli odložené. A ještě vlastně z nákupu od Milana Jaroše jsou to karty od Panini. Tady Joe Cantana a ty krásné autopeče z National Treasures. Jsou to slabší jména, ale ty karty jsou nádherné, když si to rychle projdeme. Danny DeGeyser. Slušné jméno, celkem 90, do 99, tady Kevin Knauton, vůbec nevím číslo, nebo přímo z loga Dallasu, Zemgus Gigansons, také známější trošku jméno, krásné logo Buffalo, tady vlastně varianta Jersey Number, dokonce 51 a z 51 Ryan Spooner, svého času se mu hodně dařilo v Bostonu, tady Tanner Pearson, a tady dvakrát, to už jsou známé jména, a dvakrát John Tavares na téhle krásné kartě v limitaci do 91, taky jersey number. Takže dva Tavaresové, ještě tam byly nějaké Prime. Taky nádherná série, Ryan Ellis, Craig Smith, tady Tyler Seguin, Rocky Auto Prime. Oblíbené série Luxury Suit 186-199, slušná karta Phoenix Prime a tady ještě Klingberg Showcase Dress, kde jsme se fotili před sezónou. Nějaké takové karty, bude tam toho více, to mi přišlo takové zajímavé. Budeme přidávat i Ice, těch je hodně, 21-22, potom Exquisitky, Dolce Merestora, Uko Pekka Lukonen,
do 299 a pak Gold verze do 99 a Jeremy Swayman do 99. Tyhle tlustné krasavice najdete v Ice jako hit. Co se týče pěkných karet a malinko horších men, tak tu máme další hromádku. A tady Ethan Bera Rookie, Ingrain, podpis, patch, auto patch, taky krásný stav, jak tyhle trpěli. Tady nádherný patch Floridy, ale Ian McCoshin, mě nic neříká, 16-24, ale ten patch je nádherný. Denis Gurianov Rookie, podpis do 35 skepů. A tady aspoň malinko známější jméno, Tanner Pearson, Honorable Numbers, oblíbený typ karet, vlastně, že tam vždycky to číslo toho hráče, v tom je patch a podpis, 27 nebo 29, na 27 ze 70, pardon. A Zachary Fukali, Brilliance, Rookie, podpis, tyhle jsou taky krásné, Fukali vlastně dostal šanci teďka chytat, takže to úplně no name není. Co si dáme dál? To nějaké Black Diamond Premier a takové kusovky. Tady Thomas Bordelou, Rookie Gems do stovky a hlavně tady Tomáš Hertl, Emerald Black Diamond. 9 z 10, další Bordelou, Exquisite Patch, Rookie do 99. Grubauer a Jersey Auto do 65 se Speak Gaming, Jonas Johansson, RPAčku z Premiéru, pak tato krasavice, Premier, Premium, materiál z vlastně duo Brady Tkaček a Tomáš Šabo do 15, 3 z 15, Kirill Kaprizov, Rookie karta, Miro Heiskanen, Ultimate Signatures a Ultimate Signatures materiál do 25. Patrick Kane, nádherný podpis, krásná karta. A ještě další pěkný podpis, Matthew Tkačak, ještě v dresu Calgary Signature Packs. Takže nádherné karty, hlavně teda ten Patrick Kane. Jo, Ultimate SPX, SP Gamers, tady ten výběr vlastně si dáme. Ty nějaké zajímavé kusovky, tenhle insert mi přišel zajímavý, a mám poprvé v ruce Holo Champions z posledních SPX, je takový silnější, hlavně krásně provedený a tady to je teda v červené variantě do 65 a tady potom SPX Retro Kuzmenko Rookie Stars, tak mi vychází z designu, ty nevím kterých a kterých SPX kolem roku 2000 si myslím, že to bude. Do 199 Kuzmenko. Přidali jsme Allure, za zmínku stojí tady 65 Matty Beniers, to jsou vlastně spektrum ty Color Flow, že mají tady ten efekt, vypadají o dost lépe. Z Extended tady ten Smooth Grooves, fialový do 150, Anche Kopitar, taky zajímavá karta, další. A další zajímavá karta LA, Artur Kaliev, Young Guns Clear Cut. Můžete chytnout v boxech Extended 2021, které nejsou tak populární. A dvě tady tyhle raritní karty Provisions, neoznámený insert z Credentials, něco z mála hezkých karet v sérii Credentials a Markstone a hlavně Tomáš Hertl. A přidávali jsme LPG a tam jsou tohle ve vysokých poměrech vkládané tyhle Rookie Phenoms a máme Cofield, Zigras a Byfield, takže takové raritky. Přidáme i sérii Clearcut, která se hůř zpracovala, protože vlastně nepoužívám na ní tu mřížku, musím to zpracovat speciálně já, tady Rookie debut Jason Robertson, to jsou vlastně jediné nepodepsané karty v té sérii, většinou to bylo tak, že jste měli tuhle Rookie debut a k tomu Redemption podepsané karty, že to bylo takhle jako slušně vymyšleno. Tady Tyler Toffoli, Young Guns Clearcut, takový nenápadný hráč, teďka řádí vlastně v Devils, těkem jim samo začátku sezóny, svého času bylo hodně, hodně dobrý a v LA a samozřejmě v Calgary, v Montrealu, myslím, že zanechal dobrou stopu. A tady 25-kový podpis dalšího hráče aktuálně Devils a ruký podpis Vítka Vanička. Takže
Jak vidíte, je toho opravdu mnoho. Ještě tady máme dva buklety. Jeden Rookie Gear Justina Schulze, kterého jsem teda moc nemusel u nás v Edmontonu. Ale vyhrál Stanley Cupy s Pittsburghem. Teďka je v Bčku Edmontonu v Seattlu. A tady jeho Rookie Gear z Cupu. Vidíte na tu nádhernou kartu, to je úžasný. Justin Schulze, krásný podpis a tohle je nádhera. Patch, jersey, tag, tady bude rebook a fightster. Nádherná karta, opravdu parádní. Tady to najdete a pak je podpis jedné legendy, který se mi podařilo sehnat. A je to premiér signature booklet, jak vidíte, Phil Esposito. Takovýhle krásný podpis legendy Bostonu, Phil Esposito. Tyhle buklety nejsou špatný, přijdou mi malinko. A tohle je celkem hezký, ale tady ten vnitřek mi přijde, že tohle by mohlo být aspoň ražbou. Je to takový trošku planější, nicméně nic to nemění na tom, že tam je Harnsen, krásný podpis přes celou kartu Phil Esposito. A jeho fotografie vypadá to jako dobře, jen by se s tím dalo malinko vyhrát. Krásná karta i tak. Takže to byl přehled toho, co se objevilo nebo objeví na více a zároveň s tímto videem. Spolu s tím samozřejmě přidáme spoustu dalších levnějších karet, ale neukazuju to všechno. Udělali jsme si takový výběr, doufám, že se vám to líbilo. A karty najdete teda na webu absolutecarcollector.cz. Takže sledujte web, odebírejte náš kanál a odebírejte kvůli soutěži o boxy. Vlastně teďka na konci roku soutěžíme o tento box Upper Deck Premier 2021-22 hodnotě 6000 a proto, abyste ji získali, musíte být tedy odběratelem našeho kanálu a odpovědět na následující dotaz. Jakmile odpovíte, získáváte jeden hlas do závěrečného losování. Pokud odpovíte na více naší videí, vaše hlasy se sčítají. Můžete odpovídat tak na videa od začátku října do konce prosince, kde je tahle soutěž spojená vlastně do 3 měsíců, abychom mohli dát lepší cenu. Takže projděte i naše starší videa, dejte si odběr a ideálně ten zvoneček, ať nepřijdete o žádné další video, které pro vás máme nachystané, čekají nás nějaké otevírání, čekají nás ještě šouta, co se týče sbírky a vlastně nabídku jsem se pokusil zhrnout tady v tomhle, dejme tomu, krátkém videu. To je ode mě vše, mějte se krásně, ahoj.